Čau lidi, já vás vítám nový videa a dneska budu donatovat lidem, když odpovědou správně na moji otázku. Jak vidíte, nějaký robuxy mám, takže já už to nebudu kecávat a jdeme do videa. Tak a jsme tady a pokud jste nepochopili, co se bude dít, tak vlastně třeba tady půjdu za tím sápkem a napíšu mu, kolik je 1+1 a pokud mi odpoví správně, tak půjdu k jeho stánku a pošlu mu třeba 5 robuxů nebo záleží, kolik tady bude mít. A napíšeme mu třeba 2+5. A jestli mi odpoví správně, což správná odpověď je 7, jestli mi odpoví správně, tak mu tady najdu si jeho stránek a pošlu mu tady nějaký ty robuxy. Tady vidíme nějakou banu, takže napíšu tady hi, tím začínáme samozřejmě, jak se tady musíme seznámit a napíšeme tady 5+3. Tam mám 53, no to není úplně správná odpověď, jakože. Cože? Určitě ten jsem cápek už nepíše, takže tam není někoho jiného. Vyhlídl jsem si tady tohle z toho cápka, protože má dobrý stánek, docela styl, dobrý skin, hlavně tady má takhle dodge hlavu, což je to nejdůležitější, takže mu dojít mu asi 7 robuxů. Sice to není moc, nechci zase moc utrácet, že jo, takže vem si 7 robuxů a zatím čau. Ale teď jsem si všiml, že tady má 98, tak já to teda okrouhlím na 100 robuxů, takže ti dám ještě tady 2 robuxy, takže nemám rád čísla jako 98, prostě vždycky to zaokrouhlím, takže prosím brácho a měj se. Něco bych donatil i tomu cápkovi, no ale bohužel cápek tady nic nemá, ok. Nejradši bych donatil někomu, kdo třeba nevydělal 71 000 robuxů, ne? Tady cápek vydělal 5 robuxů, tak já ti dám 10 robuxů, protože vidím, že jsi vydělal fakt málo, vidím, že má docela basic skin. Takže tak, prosím. Jo, a když jsme už u toho skinu, tak zkuste uhodnotit můj skin a napište do komentářů od 1 do 10. Tohle mi se mi docela líbil, stál 500 robuxů, takže ty cápek udělal jenom 60 robuxů, takže ok, dám mu jenom 5, protože 50 fakt jako dávat nechci, hej, to utrhním za celý video, možná 50, ale vem si tady 5 robuxů. Aha, aha, viděl lidi, že tady donatu, že jo, takže hned už chodil za mnou, to je furt takhle, brovský, počkej, tak já mu napíšu. Messi or Ronaldo. Takže uvidíme, co odpoví, jo. Sorry brácho, měj se. Takže komu jinému by se tady něco mohli donatnout? Teď všichni vydělávají tolik. Sorry cápku, Messi je prostě lepší, klidně mě zhejtěte, ale Messi je lepší prostě. Tady rovnou máme jako cápku, že vydělá 55 robuxů, tak já mu tady donatnu 5 robuxů. Jo, a další už tady přišel za mnou, ok, tak tady si nevím a napíšu. Ok, tak začneme tady konverzaci s nějakou dívkou, takže hi. Čím si s tou zprávou dává hodně na čas, protože jsme tady asi už, ok. I like your outfit, napíšu toho X, to jako asi myslím, že je pěkný, protože tak už sladěný. Ok, prostě fakt jako docela good. Cápka jde vidět, že chce robuxy, takže jak se jmenuje vůbec? Lona. Ok, jde Lona, musíme, zkusíme tady, jo, ona se tady vzala. Tak já ti dám, kolik robuxů jí dám, dám jí sedm, budu hodnej, no, takže prosím, vem si to a jdeme najít ještě někoho, komu donateme nějaké ty robuxy. Jo, pokud vás to zajímalo, dostal jsem 37 robuxů a 247 jsem donatenul, takže to jsou moje staty, já si tady dám nějaký ten stánek vezmu, tak, mám úplně basic stánek, nešlo by to nějak změnit, takže nemám tady něco jiného. No jistě, že tady mám nějaký jináčí. Tak já si tady vezmu tohle z toho, napíšu tady zprávu. Tomhle cápku ještě donatnu něco, protože je mi ho líto, takže mu dám tady 5 robuxů. Takže vem si. A tady má někdo, jo, to je můj stánek, aha, ok. Tady je Lona, má, zarobil asi 123 robuxů, což je to takový pěkný číslo. Kolik je tady možná nejmí? Já jí dám, sorry, já ti dám 2 robuxy, jo, takhle. Tak aby se neřeklo, že ať máš 125, je to málo, já vím, omluvte mě. A ještě do toho koukal až sem, tak vám moc děkuju, nezapomeňte dát like a odběr. A pokud byste chtěli soutěž o 100 robuxů, tak nezapomeňte dát 20 lajků a já tu soutěž udělám, takže doufám, že dáte like a odběr a zatím zdar.